Vítám vás u dnešního videa. Dneska si ukážeme, jak udělat misi Mansion. Já už to hraju nějakou tu chvilku, takže mi to bude líp. Dělám verzi bez pikloku, takže si vezmu jenom brašnu, zbraně a jdu. Zde musíte zastřelit tohoto garda a vzít mu vlastně jeho telefon, načíst ho v téhle věcičce a vypnout alarm. Já to teda dělám trošku rychleji, takže zde doporučuji rozstřelit okno, jak jsem to takhle udělal, proběhnout semhle, to vyšlo teďka krásně, vzít mu kartu, podíváte se nahoru na kameru, počkáte, až se přetočí a skočíte dolů. Zde dole půjdete k těmto dveřím, načtěte kartu a zastřelíte sekuriťáka u kamer. Zde mě se trošku zabludila myš, ale vezmete mu opět telefon a načipujete u té čipovačky, dá se říct. Pokud to neuděláte, spustí se automatický alarm a budete muset defuzovat boxy. Vemte si škuc, kterou si většinou prokládám na schody, a zde můžete rozbít sklo. Teďka tady běží ten ze zdola. Vy potřebujete vlastně toho z vrchu. Zde se dá vylízt na střechu a tady můžete potom v klidu vyřídit toho oslavence. Uvidíte potom, jak jsem to udělal já. Nechci naštvat ty gardy, víte? Si tady s nimi chůvat, tak chvilkama hrají. Momentálně potřebujeme odkragovat tady tohodle. To možná udělám takto. Tak. Tady s touhle zbraní dávám headshoty na jedničku. Zde se skrčíte a prolezete oknem. Načipujete, zde jsou peníze, ty potom vezmeme, ale nejdůležitější je tady tato modrá kartička. My ji vezmeme a hodíme dolů. Takto dolů ne, samozřejmě. Ještě musím opravit, protože musí prosím padnout úplně tady takto dolů. Tak. Momentálně půjdeme na střechu a zde zlikvidujeme tohoto chlápka. Svážeme ostatní. Hop. A odvlečeme ho vlastně dolů k těm dveřím, k té kartě. Je to takový trošku delší proces, ono se to dá udělat jednodušeji, já to udělám takto. Zde ho potom vlastně jenom stačí vzít za ruku, za nohu a hodíte ho dolů. Zde v tomhle našem stolečku ještě tak jsou peníze. Tady 5, 6 a tady 1. Celkem 7 peněz. A opět prolezeme díru v okně, dá se říct. Zde doporučuji prvně dávat tady tyhle větší, ty desky s nějakými těma dokumentama. A poté normálně peníze ostatní. Dávejte to moc nahoru jako tady v tomto případě, poněvadž peníze vám spadnou dolů. Takže doporučuji to tam nějak poskládat docela rozumně.
třeba takto nějak. Se mi to nedaří nějak poskládat. Tak. Tak to zase prolezete oknem a se skočíte dolů. Co se tady dole týče, budete potřebovat tu kartu a tady tohohle chlapa, toho oslavence. Načipujete tady tu kartu, načipujete kartu, jsem si řekl, že jsem vzal špatnou, a teďka vezmeme tady toho Arnošta, dá se říct. Nevím přesně, co se stane, když projdete těma mřížema, no těma laserama, když je to vlastně tak zapnutý. Vím, že zde je ještě víno za 500, tak ho nezapomeňte. Tak, teďka si to odneste do auta. Vezměte tento hák a zahákněte ho za auto. Zde se podívejte, kde je guard a hlavně prosím vás, nedělejte tuhle volovinu, co jsem udělal. Tak. Samozřejmě pokud tam bude ten guard, tak se to pokuste udělat tak, ať nerozbijete to sklo. A poodnášejte všechny tady tyhle složky do auta. Pokud vy děláte tu samou chybu jako já a budou vás gardi, tak si jich prostě zbavte. Nevím, co jste čekali, že jako řeknu, ale je jednodušší je zastřelit. A tady za tohle máte krásných 155 000. Já si myslím, že si nemůžete stěžovat. Samozřejmě, že to jde udělat jako celý stealth. Prostě já jsem rád, takže neřešte.